a teorii 1.7.2014. Pojďte se podívat za krásami Zlatých hor. Jsem na střeše jednoho činžáku. A když tu krásu viděl, a jsem tady kvůli těm čápům na komíně. Jenomže připou se mě ruky. Sedím na střeše, se nemůžu udržet. No toto. A sedět na štítě a neměl se čeho držet.